Vláda oznámila omezení pohybu v rámci okresu Kovalá do bydliště. On tak se stav klidně. Já vím, že je to zakázaný, jo. A ty jsi s ním rozešel? No, já jsem jenom odešel. Můžeš klidně chvíli zůstat tady. Ty mě ramínka a já budu mít tady ten držek. To, že se přestane s někým vidět, tak neznamená nic katastrofického. To musí říkat ghosting. Takhle lehkou rukou. No, ten nesmí moc překvapovat. Pláž a za ní dáme v moře a pak západ slunce. Každý asi vztah sebou nese ten kus nesvobody, který jsem prostě nemohl jako mít tam, no. Pojď dál a klidně zůstaň se mnou. Vždyť přeci lepší je to ve dvou. Sedu na tohle dining, že to tady jakož jsi v pohodě. Jo, v týhle naší vile, bez patosu, bez urážky, stále důvěřivě a tak. Ta rodina ti dělá jakoby místo, kam se vracíš. Šťastný, veselý! Proč ne ty? Proč ne já? Nikdy jsem nic... Děkuju to kanoskám. Cítíš to? Já jsem úplně... na pláži.